Dobrý, nebudu to. Neighbor from Hell 2. Spustit ho. Já mám volný 5 giga. Co se stalo? Prostě to zblížilo. Co to? Cestu plnou nesnází. Spustit hru. Tower of Hell. Hej. Spustit hru. Můžu od znova. Já mám 60 goldů. Dobrý. Půjdu souset přes palubu. Hej! Tak já dám první, no. První level! Uvádí Neighbor from Hell. Soused spleklo? OK. Kam půjdu? Co to je? Tohle zrovna nepotřebuji. Ano, jo, tady. Jít sem. Kliknout. Mám mídlo. Tam je soused. OK. V každém díle soused dodržuje svůj režim dne. Myšlenková bublina. Nad jeho portrétem vlevo dole názorně, co bude dělat. Následující okamžitu. V později epizodách soused občas usne, takže Woody ho nebude moc vidět. Tento stav je názorně nalezený pozatím portrétu. Nyní jste činnosti souseda. Dobrý! Ano. Můžu se, prosím. Jo, dobrý. Teď má na bublinku nad... Počkej. Jo. Teď nic nejde dělat. Dobrý, já tady položím mídlo. Tak. A půjdu dolů. A jo, dobrý, natáčím tě. Natáčím. Tak. Dobrý. Jo, tady jsem. Co mám? Nevím, co to je. A jo, to je to. Skříně zamčená. Já tam dám tohle. A jo. Nezapomeňte myší, musíte pohybovat v určitém směru, abyste předmět udrželi uprostřed. OK. Ty vole, to je těžký. Dobrý, mám to. Jo. Teď půjdu dolů. Teď přijdete na spodní. Jo, dobrý, už jde. Klouzo. Pojď. Natáčím. Tak. Kam fuj. A jo, já. To. No, teď. Oh. Oh shit. Soused pokračuje ve svém režimu dne, brzy zkusit filtrovat. OK. Jo. Jsem nahoru, to dám sem. A tohle dám sem.
Jo, dobrý. Perfektní. Teď jdete spodní polubu a soused se dá do pohybu, OK. Dobrý, už jde. Soused! Jej, sousede, jdi! Já už mám 2 mince. Jo. Mám 2 mince, 3 už mince mám. Jo, dobrý. What the fuck? Dobrý, mám 3 životy furt nahoře, vy to nevidíte, ale to je jedno. A jo, teď jde koukat sem, jo. Tak já půjdu do tohohle. Ale já něco vemu, špagety. Jdi na špagety. Vem to ani dolů. Jo, dobrý, soused jde sem, takže já půjdu sem. Sem jí dát? Ne, tak já dám. Já vím do ty čepice! Proděláme se oběhnout. Dobrý, teď jde, tak já tam půjdu. Už to mám. Tak, vemu špagety a dáš to do té čepice. Soused. Ne, já to mám v obráceně. Dobrý, mám první kolo. Mám 4000 coinů. Dobrý, jdu na další kolo. Jak si mohl všimnout, tak už jsem to hrál, ale si před 2 rokama, takže píči. Hello neighbor. Teda hello neighbor. What the fuck, kde to jsem? Jo, dobrý. Jo. Vem něco. To je elektrika, vem to. Kam jde? Jo, dobrý, jde někam. Já vemu tady to a půjdu sem. A třeba použít žraločí ploutev. Já už vím kam. Ale on je tam. Tu přidám na tu loď. No jasný. A on jde sem. Takže já půjdu sem. A tu žraločí dám sem. Yes. A teď půjdu sem. Ne, tohle. Mám rybinu. Rybí hlavu. Dobrý, on si jde lehnout. Dobrý, spí už. Asi. Já už vím, dát to sem. Tak ne, dát to sem. Ne, tak já nevím, dát to sem. Dobrý, už jde. Dobrý, už jde se koupat. Tam jdi. Dobrý. A už jede žralok. No jasný. Tady jsou hrabě, takže já tam půjdu.
Běž, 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 běž. Vem to. Dobrý. To pryč. Jdi pryč. Tady to vemu. Už tady něco vzít? To už je taky blík na písek. Tak počkejte. Taky blík na písek dám sem, ne? Dělej! Tak ty vole! Hele. Mám to? Mám ty... Dobrý, on se dá napít. Hele, už jde. Ty vole, ne. Dobrý, zase už... Už nemám žádnou raketku. Doufám, že si mě nevšimne. Tak do prdele, dělej, zdrhej! Tak já to taky natočím, no. Já vím přesně, jak to udělat. Dát si sem ty. A pokrýt to tady tím. Jo. A půjdu sem. Musím mi to... To je blbé, jo. Co to je? Jo, hodě. On brečí. Jo, dobrý. Dám se přes zubu. Tak dáte ještě lů kameru. Můžu tady něco klikat? Něco ven, ne? Tak co mám dělat? Tady to vzít? Kámo. A jo! Vzít uhoře. Co? A komu jako mám dát? Kam to jako mám dát? Dobrý, on pije. Třeba pod tím. Jo. Ne, tak tady. Ne. Buď tady. A jo, tady. A nebo do vody. Jo, půjdu do vody. Jo, dobré. Dělej, jdi. Tak tohle, kam to mám dělat? Jako do ní, nebo? Je příliš velké. Podle vzhledu té pily bych řekl, že to musí být motorová ryba. Takže pod to. Yes. Ale já potřebuji čekat tady.
Dobrý, jen si vyřvi. Já mám jen 2 mince. To si děláš srandu. Tady ten level dělám už 7 minut. Tak kam to mám dát? Jdi už do prdele. No. Prosím. Kámo, to kam to chceš dát? Já nevím. Jo, jdi tu sem. Kam já nevím. Pojď sem, no pojď sem. Ajo. A kámo, teď to bude nejlepší. Vemu bambus a ten bambus dám někam sem, že jo? Tak ten bambus dám třeba... Dobrý. Už jde. Vidíte to dál. Blesklo. Natačím. Kamera na souseda. Yeah. Jo, už mám 4 mince. Poslední 2. Pevný rákos. Pevný, no. Jdi sem! Dobrý, tohle myslím, že je dlouhý už video, takže dejte like a čus, druhý part bude hned za chvilku, čus.